Ráda bych vás srdečně přivítala v této vstupní síni městské radnice v Telči. A se nemusím zdůrazněvat, že právě ve městě probíhá dlouholetý multižánrový festival prázdniny v Telči. A právě s organizátory prázdnin v Telči a město Telč společně připravilo v letních měsících zajímavé výstavy. Já bych teda za ty organizátory ráda přivítala jednak ze strany města pana starostu Vladimíra Vrchníka. A ať tamhle vzadu, a jak vidím, vítám Milana Koláře za prázdniny v Telči. No a řekla jsem množné číslo, že jsme připravili výstavy, ty výstavy jsou teda dvě. Jedna nám právě končí, takže místo, abychom ji zahajovali, tak ji ukončujeme, ale myslím si, že to nic nemění na tom, že ta výstava byla skvělá, začala se začátkem července a je to výstava grafických prací Luboše Maliny, které nám tady dám. My podle poplesku asi nemusíme že představovat. Ale rozhodně výstava stála za to, teď jsme se o tom zrovna bavili, že opravdu tady byl velký zájem. A já to vím, protože tady sedíme v té kanceláři s kolegyní ve dveřích a vidíme ty lidi, kteří si to tady prohlížejí. Ještě bych ráda, než Božovi Malinovi dám slovo a vůbec už smlknu, ale ještě bych ráda řekla, že to množné číslo výstavy znamená, že bude ještě výstava další. A vlastně se tady pánové i dneska vlastně symbolicky na koncertě předají žezlo, protože zítra nám začíná výstava fotografií kytaristy, taky hodně známého muzikanta Ludvina Kováče, který hraje v triu Ivana Hlase. Ta vernisáž je v trošku netradiční čas, ale to si přistanete a přijdete sem zítra dopoledne v 11 hodin, tak si myslím, že to bude stát za to. Hrát bude Ludvík Kováč s Olinem Nejeslevou a budou tady vystavené fotografie. A ještě když mluvím, tak poslední věc, pokud byste těch vernisáží a vernisáží neměli málo a měli byste ještě chuť, tak zítra odpoledne další velká akce v Telči bude zahájena výstava kovářského rodu Habermanů, která bude probíhat až do 5. ledna 2025. Bude na třech místech v Telči, jednak naší městské galerii Hasičský dům, kde budou šperky Věry Habermanové, potom tady dole se zítra otevře v Šatlavě v malé galerii výstava kovářských prací a podobně kovářské práce můžete zhlédnout také v univerzitním centru, což je bývalá židovská kolej. Tak, řekla jsem, co mám na srdci. Ještě jednou děkuju za úžasnou výstavu, kterou jsme tady ten měsíc měli a už mám mnoho slovo. Já taky děkuji za pozvání nebo za nabídku pořádat tady výstavu, tak vím, že to je ve spolupráci s prázdninama v Telči, takže pro mě i představitelům radnice děkuji i Milanu Továřovi. A se mě nějaký, tady, někteří z vás se mě ptali, jak jsem dělal některé obrázky a tak, je to všechno grafika, suchá jehla, kterou jsem začal před 15 lety, poté co jsem se zamiloval do grafiky Bohuslava Hejnka. A pak jsem průběžně, protože sám žil na vesnici, tak jsem si říkal, že bude asi levnější si ty obrázky dělat sám, než je kupovat ty Hejnkovi. A tím to všechno začalo bez jakékoliv větší ambice. A teď vlastně jsem rád, že to můžu sdílet s váma. A od té suché jehly klasické jsem trošku ještě pak přešel k jiným technikám, kterým se pořád říká suchá jehla, protože se neleptá. Nejsou to lepty, ale je to všechno vytvořeno suchou cestou do plechu. To jsou třeba ty grafiky, které jsem dělal k videoklipu Druhé trávy pro písničku Víš, co se říká. A já jsem v tomhle případě nerejpal jehlou do plechu, ale vybouchal jsem ty struktury různým nářadím, co jsem našel v dílně, jako jsou prostě rašpele, pilníky, kladívka, tam všechny ty struktury vznikly tímhle způsobem, jsem prostě klepal kladivem do plechu. A poslední obrázky jsou tady ty tři. A
jsem dělal asi podobným způsobem a napadlo mě využít jakoby dva způsoby tisku, jeden z hloubky a jeden z vrchu. Z hloubky to znamená, že vytisknete to, co do plechu vyrejete, a z vrchu je naopak, to je třeba linolit nebo dřevořez. Takže já jsem měl monotypy z hloubky a pak ze stejné desky jsem přesto natisknul ten blech, vlastně, který jsem pálečkem obarvil. Pak tady mám ještě jednu kuriozitu, o které bych se chtěl zmínit. A to je tamhle banjo, přes které jsou jména banjisty. Já jsem udělal to banjo taky pro klip Druhé trávy a pak mě napadlo, když v loni měl přijet Tony Tryška, můj banjový idol, vynikající muzikant, tak mě napadlo napsal jsem mu, ať vymyslí jména 10 významných banjistů a že je tady přetiskneme přes to moje banjo. Takže Tony Tryška přijel a po turné, které jsme měli s Druhou trávou, tak tady zůstal o den díl a vlastně on napsal ty banjisty a já jsem měl už připravený vytištěný ty banja a to ty jména jsme vytiskli přes to banjo. Takže ta grafika, to je Luboš Malina a Tony Tryška, nevím, jsem to nevím. No a já nevím, jestli to je asi všechno, já celkem tomu nic víc nemám. A tak my vám zahrajeme tady s bráchama. Pár věcí, protože to s tím trošku souvisí, s tou grafikou. Hodně témat je tady od naší řeky, od Meduje, z Václavic. A pak tady jsou ty indiáni, to máme taky rádi. A jo, hlavně místičku. Tady jsou vrátové, to je Pavel Malina. Pavel Ferus, tam dobré pohled. My vám zahrajeme takovou nejzemitější píseň, kterou umíme, a která už je 50, víc ještě než 50 let stará, pochází z Náchoda. Což je taková zajímavost, protože ji napsal jeden významný náchodský remský bard, Stanislav Šanda. To byl člověk, nebo je to člověk, se kterým jsem začal hrát, když bylo asi 13 let, taky jsem musel začal hrát na housle. A už tenkrát jsme hráli ten písničku. Jmenuje se Stín staré řeky. A jak suchý vítr doprovází nás, všude písek a to teplo, jako by se peklo vzteklo, jak by člověk rád za světlo viděl vrát. S tím stará řeka, a za řekou bělá čeká, tam já svoje nové rančo mám. S tím stará řeka, a za řekou bělá čeká, a já jiný svoj lásku dám. Thank you.
dlouhá čeká a já jiný svůj lásku dám. Tak ať se ti teda něco prima zdá. Vždy ten tvůj koníček milý je připraven každou chvíli, ten tvůj tichý spánek je s ním umírá. Stín, stará řeka, vlasami bouda, čeká tam já svoje malé rančováno. Stín, stará řeka, vlasaře bouda, čeká a já jen jí svoji lásku dám. Stín, stará řeka, pasa řekou milá, čeká tam já svoje malé rančová. Stín, stará řeka, pasa řekou milá, čeká a já jiný svoji lásku dám. V tom hardcoreu, bluegrassové, tramské, zahrajeme jednu ukázku z CDčka, které jsme natočili asi před 3 lety. A to CDčko se jmenuje Baroque Grass. Vám zahrajeme z toho jednu árii číslo 6. Na závěr, no. Já si myslím, že možná máme chvilku na to, abych vám řekl jednu zajímavou příhodu, která se týká ještě Lubošova vstupu do Kliďánka, protože my asi při 14 dny jsme měli v Bražci... Kliďánku
byla ta kapela, v Náchodě, šlo bylo 13. 70. A ten ročník byl 70. Autor písničky Standard Šanda, zvaný Hňáč, se zcela nečekaně ve svých 80 letech objevil na našem jam sessionu a tak jsme si začali povídat. Já jsem tehdy byl o dva roky mladší, ale trošku si to pamatuju. A on mi vyprávěl, jak k tomu došlo, že Luboš vlastně začal hrát western na housle. My jsme do té doby chodili do hudebky na klasickou výuku. A my jsme tenkrát koupili ve čtvrti v Náchodě, která se jmenuje Nový svět, barák. A ten barák potřeboval celkovou rekonstrukci. A tenhle ten zmíněný Hňáč nám tam pokládal lino. A naše mamka, která nikdy nešla pro slovo daleko, tak samozřejmě se s ním pustila do řeči. A přišla řeč na to, že my jsme muzikanti a že Luboš hraje na housle. A on říkal, tak běž, tak přines si housle. On teda přines ty housle. A on říkal, tak já jsem mu zaspíval něco, zahraje mě tohle. A kdo mi to zahral? Tak jsem mu zaspíval něco těžšího a on mi to zase zahral. A já jsem říkal, víš co, já mám tady ve Vatikánu, což je hospoda na Novém světě, já mám tam takový ateliér, kdy máme kapelu, tam zkoušíme, vem si housle a přijď. A takhle to všechno začalo. Ale ještě, já vím, že tohle si nepamatuju, že jsem mu hrál nějaký melody, ale pamatuju si, že po mně chtěl, abych zahrál takový houslovej riff, který později jsem si uvědomil, že úplně tak každý jako nezahraje. Jo? A já jsem mu tenkrát zahrál, bylo da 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 da. Takže tady to, na tohle jsem udělal bumbus. To ne každý zahraje. Počkej, až budeš mi dát výstavu příště. Jo, takže to... my vám zahrajeme na závěr písničku, kterou napsal Peter Rowan, a která má vztah zase trošku k tomu tématu, které se zde objevuje, a to jsou Indiáni. Tady je teda imaginární ten, Crazy Horse a Dreamcatcher, a pak tam jsou ty náčelníci indiánští. A ta písnička se jmenuje Trail of Tears. A Trail of Tears, čili sazavá stezka nebo cesta, se začalo říkat cestě, kterou museli Indiáni odstoupit, přesně si nepamatuji, kdy to bylo někdy v 19. století, myslím, že první půle 19. století. Já jsem to kdysi věděl, když jsem o tom mluvíval. A byli vyhnáni zkrátka z východu na středo, do Oklahomy a během té cesty spousta z těch Indiánů zemřelo, protože to bylo velmi náročný pochod, dlouhý tisíce mil. A Peter Rowan, který často píše o těchto tématech, má písničku třeba Land of the Navajo, Navajská země, nebo tady to je právě další taková píseň, jak jsem říkal, jmenuje se Trail of Tears. Jinak, já už pak nebudu mluvit, jenom vám chci říct, že kdyby náhodou jste jenom chtěl, tak ty obrázky jsou na prodej. I've been thinking where it is in the grave.
No money.